Společnost Ecoltes letos slaví 50 let. Přesněji řečeno, letos uplynulo 50 let od založení předchůdce Ecoltesu, a sice technických služeb města Hranice. Technické služby tehdy začínaly zhruba s 20 pracovníky. Ecoltes jich k dnešnímu dni zaměstnává okolo stovky. Při pohledu na tato čísla člověka možná napadne, jak se doba proměnila, když je nyní k úklidu a údržbě města potřeba pětkrát více lidí, než tomu bylo na konci 60. let. Tak jednoduché to ale není. Doba se sice bez pochyby proměnila a například s nadměrným množstvím odpadu, jehož svoz a likvidaci Ecoltes zajišťuje, je asi přece jen více práce než za minulého režimu. Hlavním důvodem vyššího počtu zaměstnanců je ale především vyšší počet služeb, které musí Ecoltes zajišťovat. Naše firma má motto Hranice krásné a čisté, a o to, aby to motto bylo naplňováno, se denně snaží 100 pracovníků, kteří spravují 19 středisek. Mezi největší střediska patří správa zeleně, kde se staráme o 80 hektarů městské zeleně. Dále opečováváme více jak 100 km městských komunikací a desítky kilometrů chodníků. Pečujeme o 3 hřbitovy, o 250 hektarů městského lesa. Odvážíme komunální odpad, máme na starosti sběrný dvůr a městskou skládku. V neposlední řadě bych rád zmínil bazén, kde jsme za posledních několik let hodně investovali. Daří se nám zvyšovat návštěvnost a podařilo se nám zlepšit ekonomiku bazénu o 2 miliony korun ročně. A tak, jak se v průběhu let měnilo portfolio činností Ecoltesu, měnil se i charakter společnosti. V roce 1968 spadaly nově založené technické služby pod Městský národní výbor v Hranicích. Tak tomu bylo až do sametové revoluce. Od roku 1990 pak nahradil technické služby státní podnik Ecotes. Dalších 5 let poté trvalo, než do názvu přibylo písmeno L, a z Ecotesu se tak konečně stal Ecoltes. Zároveň ale také akciová společnost, kterou je dodnes. Ecoltes je od roku 1996 akciová společnost. Nejvyšším orgánem akciové společnosti je Rada města. Rada města schvaluje výsledky hospodaření, schvaluje roční plán i plán investic. Město přispívá každoročně částkou 50 milionů korun na chod společnosti. V roce 2015 jsem nastoupil na pozici předsedy představenstva a došlo k odpolitizování představenstva i dozorčí rady, kdy až najdu výjimku, jsou dnes v čele odborníci. Mimo jiné se nám tím podařilo snížit finanční náklady o 250 000 korun ročně. Pro město Hranice je společnost Ecoltes zcela klíčová. Nepřítomnosti jejich pracovníků by si občané jistě všimli, například při pohledu na městskou zeleň. Ta by pravděpodobně na spoustě míst připomínala džungli. Naše společnost se opravdu snaží, aby občané Hranic byli spokojeni s kvalitou naší práce, co se týká zeleně, aby se už ani děti, ani psi nestráceli ve vysoké trávě. Celkem má Ecoltes na starost 80 hektarů veškeré zeleně nejen přímo v Hranicích, ale také v jejich místních částech. Ve Velké, Lhotce, Drahotuších, na Rybářích, ve Slavíči, Valšovicích, Středolesí a Uhřínově. Městská zeleň je v Hranicích rozdělena do 3 kategorií. První kategorie obsahuje 8 lokalit, patří mezi mě centrum města, sad Československých legií, zámecká zahrada a podobně. Dvojka obsahuje 26 lokalit a jsou zde hlavně sídliště. A trojka obsahuje 16 lokalit a mimo jiné jsou zde městské části jako Valšovice, Slavíč, Drahotuše. Při mém nástupu do Ecoltesu byla frekvence sečí 5x, 3x a 2x. Vedení města ani občanům se tento počet sečí nelíbil a v období 2 let se podařilo navýšit nebo najít peníze v městském rozpočtu a navýšit frekvenci sečí na 6x, 5x a 3x. Ještě horší než neposekaná tráva by ale asi bylo brodění se po kotníky v odpadcích.
Neméně důležitá je tak činnost Ecoltesu v oblasti odpadového hospodářství. V letošním roce vedení města zrušilo kontejnery na bioodpad, které byly umístěny v zahradkářských koloniích, takzvané rakvičky. Občané do nich ukládali veškerý odpad, nejenom bio, včetně nebezpečného odpadu. Místo toho, aby tento odpad byl umístěn na kompostárně, musel být uložen na skládce a my jsme z něho nemohli udělat kvalitní kompost, který by se dal použít zpět na zahrádky. Vedle mě vidíte jednu z nejhorších lokalit, kde by už tento odpad neměl být. Od letošního května jsme zavedli tzv. Zastávkový svoz, který se velmi osvědčil co do čistoty bio odpadu a který můžeme uložit na naší kompostárně. Jen za rok 2017 se museli pracovníci společnosti popasovat s více než 7000 tunami odpadu. Velká část z toho každoročně skončí na skládce na Jelením kopci. Vzhledem k naplněnosti skládky jsme před 2 lety požádali krajský úřad o navýšení kapacity druhé etapy. V současné době stojíme na ploše druhé etapy skládky. A podařilo se nám od krajského úřadu získat povolení o navýšení druhé etapy skládky o 25 000 tun. Do budoucna připravujeme projekt na navýšení o dalších 70 000 tun. Měla by to být vlastně třetí etapa skládky, která ukončí veškerou činnost na tomto tělese. Stav současného sběrného dvora, který Ecoltesu slouží od roku 2004, je však již kulantně řečeno ve značně nevyhovujícím stavu. Proto letos zastupitelstvo města odsouhlasilo vybudování nového sběrného dvora. V roce 2015 se mi podařilo přesvědčit vedení města o nutnosti vybudovat celý areál. Sběrný dvůr nedostačuje jak kapacitně, tak logisticky a areál firmy Ecoltest je v dezolátním stavu, protože se do něj vlastně leta neinvestovalo. Již 3 roky pracujeme na velice zajímavém projektu, který by měl letos vyústit ve stavební povolení. Následně by měla být podepsaná realizační smlouva. Stavět počítám, že se začne na jaře roku 2019 a celá výstavba bude dokončena o rok později. Na co se můžou občané města Hranic těšit? Celý nový sběrný dvůr bude zastřešen, kontejnery budou polozapuštěné z důvodu lepší manipulace a bude moct vykládat odpad několik občanů zároveň, takže doufám, že odpadnou mnohdy se objevující fronty. Součástí Ecoltesu budou i koje, ve kterých hodláme používat a nabízet dalšímu použití již jednou použité zboží. Celý areál bude stát 70 milionů korun, dotace by měla činit 8 milionů korun, příspěvek ze strany města pak 25 milionů korun, stejnou částkou přispěje společnost Ecoltes a zbytek bude tvořit bankovní úvěr. Na závěr musím podotknout, že celá realizace je podmíněna opravdu získáním dotačního titulu. Již zanedlouho se tak mohou hraničtí obyvatelé při nepříjemném a otravném vyhazování odpadů těšit alespoň na příjemnější prostředí nového sběrného dvora. Věříme, že tím vylepšování služeb společnosti Ecoltes neskončí a že se bude i nadále snažit posouvat směrem kupředu. Nejen proto, aby naše město vypadalo krásně, ale také proto, abychom se zejména co se týče odpadů chovali co nejšetrněji k naší planetě.